upozornění. Co se týká té problematiky výživy, tak já budu ukazovat některé výsledky z našich dlouhodobých polních pokusů. Tím bych chtěl poděkovat kolegům, kteří se podílejí na zpracování výsledků, na publikacích těchto pokusů. Je to týmová práce celé katedry. A pochopitelně si neodpustím, protože bez toho se neobejdeme v rámci výzkumu, zabrousit do některých vědeckých poznatků. Já věřím, že i tyto vědecké poznatky vám přinesou lepší rozhodování potom v oblasti využívání hnojiv a především těch souvislostí, kdy potřebujeme zdůvodnit, proč ta jedna živina tak či onak funguje a ovlivňuje právě dusík. My problematikou dusíku se zabýváme poměrně intenzivně a víme, že není vůbec jednoduché vlastně řešit hnojení v těch současných podmínkách, zejména v některých oblastech nebo v některých podnicích s ohledem třeba na vlastnické vztahy. Já často říkám, že mnohé semináře by měly absolvovat spíš vlastníci těch pozemků, aby si uvědomili, že je potřeba vhodně upravit ty nájemní vztahy, tak aby zemědělec mohl správně hnojit. A co se týká toho dusíku, je to pochopitelně živina, která napomáhá poměrně rychle zlepšit výnos nebo reagovat na výnos, ale jak si ukážeme v průběhu té přednášky, tak mohou nastat některé vztahy, kdy nám jenom ten dusík nestačí. A je tedy důležité právě doplňovat i ostatní živiny, ať se to týká fosforu, týká se to vápnění, síry nebo mikroprvků, o kterých budu hovořit. Tady bych chtěl v úvodu spíše podotknout nebo přiblížit právě takové ty základní vztahy mezi ostatními živinami a dusíkem. Obecně se ví, že dusík je přijímán vlastně ve dvou formách, amonné formě. Často o amonné formě se uvádí, že je přijímána již při nižších teplotách, ale mnohdy není řečeno to B, že ten příjem funguje tehdy, když má rostlina dostatek asimilátů, když běží fotosyntéza, a to z toho důvodu, že ten přijatý amonný dusík rostlina přemění na amoniak odtržením vodíku, no a zabuduje vlastně do organických sloučenin, především vazbou přes oxokyseliny, vytváří aminokyseliny, později amidy. Tady je potřeba si uvědomit právě už ty souvislosti s ostatními živinami, protože aby tyto procesy běžely v rostlině dobře, musí být dostatek energie, protože jsou to energeticky náročné procesy, jak z hlediska příjmu amonného dusíku, tak z hlediska těch jeho přeměn a tedy zabudování do organických sloučenin. Musí tam být další živiny, jako je třeba draslík, hořčí, které napomáhají transportu asimilátů z listů, a poměrně významně jsou důležité další prvky, jako je třeba síra a z mikroprvků například měď, zinek, mangan, bor a podobně. Těmi prvky se ještě budu zabývat v té další části prezentace. Co se týká nitrátového dusíku, tam je to možná ještě trošku složitější. Rostliny jsou evolučně připraveny na příjem nitrátového dusíku velice dobře, mají hodně transportních systémů nebo více než pro amonný dusík a s tím je zase spojena třeba potřeba fosforu v energetických sloučeninách jako ATP, NADP a podobně. To, co je výhodou nitrátového dusíku, rostliny nemusí bezprostředně tuto formu spotřebovávat, ale mohou si ji ukládat dočasně do vakuol, tím se v uvozovkách předzásobovat, ale neumí nitrátový dusík přímo zabudovat do organických vazeb. Musí ho trošku složitější cestou přeměnit zase na čpavek, a tento čpavek zabudovat potom do organických sloučenin, už stejně tak, jako jsem ukazoval před chvilkou u toho amonného dusíku. To, co je podstatné a právě v souvislosti s tím nitrátovým dusíkem,
A my víme, že nitrátového dusíku rostliny přijímají více, protože přirozeně v rámci přeměn v půdě ten nitrátový dusík vzniká, vytváří se procesem nitrifikace z amonného dusíku. Takže proto jsou na to ty rostliny dobře přizpůsobeny. Ale pro využití toho nitrátového dusíku musí být zase souhra ostatních živin. Určitě jsou to významně mikroprvky, které katalyzují průběh tohoto procesu přeměny dusíku, a především tedy molybden, železo, měď, o které budu hovořit, mangan, no a z makroprvků třeba významně hořčík a síra, která je součástí těch enzymů, které přeměnu zajišťují. No a zase tam musí být i ten fosfor, protože je to energeticky celkem náročný proces. To, co my víme právě ve vztahu k dusíku, tak tyto vztahy je potřeba si uvědomit. Víceméně právě při hledání otázek a odpovědí se můžeme zaměřit jednak na jednotlivé živiny, na jednotlivé souvislosti, ale vždy funguje ten biologický systém jako celek. Já se zaměřím tedy především na živiny fosfor, síra a mikroprvky právě ve vztahu k využití dusíku a zlepšení jeho efektivity. Já jsem si tady na úvod dovolil oprášit metodiku a publikaci, kterou my už jsme vydali téměř před 10 lety v rámci řešení jednoho projektu Národní agentury pro zemědělský výzkum. A tato publikace je dostupná na internetu, takže když si vygooglujete bilance dusíku v zemědělství, najdete, nebo internet vám najde PDF dokument, kde je ty souvislosti jsou popsány poměrně podrobně. A předpokládám, že tak, jak se změnila legislativa, zejména teď ve zranitelných oblastech, tak vám tato publikace přinese vhodné informace. Já jsem z toho vybral pár grafů pro tento webinář. A to z toho důvodu, abychom si vlastně uvědomili, že na bilanci dusíku poměrně významně působí stanoviště. Tady mám takový příklad dvou stanovišť, které jsou poměrně dost odlišné. Je to stanoviště Suchdol, Černozemě, celkem úrodné půdy, a na Vysočině Hlukavec, což jsou kambizemě, méně úrodné půdy. Já ještě v dalších výsledcích vám budu ukazovat právě údaje z těchto stanovišť. No a tady je pěkně vidět, jak na těchto stanovištích se vlastně ty bilance liší, odlišují v průběhu jednotlivých let. A to je zase důležité si uvědomit, že vliv ročníku na bilance má poměrně velký vliv. Proto je celkem rozumně v tom návrhu nebo už v té běžící novele nitrátové směrnice spočítáno s tím, že se bude celkově započítávat 3letý průměr v rámci bilancí dusíku, protože ten ročník nám to poměrně výrazně může rozhodit. Ale pokud hospodaříme v podobných podmínkách, tak my už můžeme být připraveni, jak se nám zhruba na té lokalitě budou ty bilance chovat. No a pochopitelně často jsme dotazováni, jaký má vliv hnojení na bilance dusíku, a opět jsem vybral ještě jeden graf z této metodiky, který tam najdete podrobněji popsán. No a tady je patrné, pokud já jsem označil a budu se zabývat pouze dvěmi variantami, a to pokud hnojíme pouze dusíkem, dusíkatými hnojivy, a pokud k tomu přidáme fosfor, draslík, tak je vidět, že na většině stanovišť právě ten fosfor, draslík, tak nám přispěl k tomu, že dusík je rostlinami lépe využíván a ta bilance vlastně v tomto případě toho dusíku nám vychází nižší. Já tady musím jenom upřesnit, my když jsme zakládali tyto pokusy v roce 96 přes 25 lety, tak ten systém hnojení byl nastaven na tehdejší výnosy.
Byť se snažíme dlouhodobě udržet odrůdy, aby se nám tam neopakovaly, tak pochopitelně, tak jak se mění, jsme nuceni jednou za občas, třeba jednou za 6 let, zařadit nové odrůdy. No a pochopitelně ty mají výnosově větší potenciál, to se nám ukazuje na všech stanovištích. A přispívá to k tomu, že rostliny odebírají více dusíku. Proto nám tady po 15 letech v té metodice, když byly zpracovány data, vycházejí takto záporné bilance. Já jenom tímto chci upozornit, že pokud si někdo myslí, že se sníží hnojení dusíkem a zlepší se třeba kvalita potravin, tak to nemusí být úplně pravda. A to z toho důvodu, že my třeba po 20 letech jsme se dopočítali, že jsme na některých variantách odebrali navíc skoro tunu dusíku. To znamená, my tam máme hodně zápornou bilanci, tak jak nám vychází i na těch hnojených variantách. No a my se na některých variantách třeba nejsme schopni dostat na obsah dusíkatých látek třeba nad 12% u pšenice. U ječmene nám spadly dokonce třeba pod 9% dusíkatých látek, což taky z hlediska sladovnické kvality není vhodné. Takže je potřeba trošku rozumně uvažovat, kolik toho dusíku můžeme vlastně ubrat. První takovou souvislost z hlediska těch vyvážených vztahů bych spojil právě s problematikou fosforu. Víme, že s fosforem to není jednoduché, a že nám klesá jeho obsah v půdě, a to vysvětlení je naprosto jednoduché. Je to dáno tím, že fosfor, rostliny ho přijímají někde v rozmezí 20 až 40 kg na hektar podle plodiny, podle výnosu a podobně. Ale to, co je podstatné, většinu fosforu, 70 u těch deficitních půd až 80% fosforu je akumulováno v semenech, a ten fosfor vlastně odvážíme ve větší míře. Takže v rámci fosforu skutečně se nám ta bilance výrazně prohlubuje. A pokud bych vám ukázal takový příklad z našich dlouhodobých pokusů, jak to s takovou bilancí fosforu může vypadat. Je také dobré si udělat, byť to legislativa nevyžaduje, jednoduchou bilanci fosforu. Zase jsou tady údaje z těch dvou stanovišť. Lukavec na Vysočině, Kambizemě, Suchdol tady na Zemědělské univerzitě Černozemě. No a jsou to výsledky, které byly spočítány po 17 letech trvání toho pokusu. Dneska se nám ty bilance zase prohloubily nebo změnily po 25, ale ukazují tedy už publikované výsledky. Pochopitelně, kde fosforem nehnojíme, tak nám máme zápornou bilanci, to jsou všechna ta červená čísla, no a promítá se nám to také na změně obsahu fosforu v půdě, vyjádřené nebo extrahovaného tedy melichem 3. Takže vidíte, že na těch obou stanovištích skutečně jsou ta červená čísla. Lukavec, protože je méně úrodné stanoviště, ty poklesy jsou větší, na Suchdole trošku nižší. Ale je tam ještě jedna záležitost, k tomu se dostanu za chvilku. Já jenom pro takovou vaši představu, po těch 17 letech, když jsme to dopočítali, tak ta bilance, záporná bilance fosforu v rámci těchto variant je 200 až 300 kg na hektar. Vemte si, v té zemědělské praxi nehnojíme často fosforem právě přes 20, 25 let, takže ty čísla budou o něco vyšší. A jenom upozorňuji, že údaje, které tady uvádím, tak jsou v čistém fosforu. Vy jste zvyklí používat ty oxidové formy, takže když si to přepočítám na P2O5, tak my jsme v rámci těchto pokusů, a podobné je to v zemědělské praxi, z té půdy vybrali, vidíte, 500 až 700 kg P2O5 na hektar. A teď to tam doplňujme. Už profesor Vaněk říkával, tohle to nebude nikdy levnější, takže je potřeba si ty souvislosti uvědomit. A pokud někdy budeme snižovat dávky dusíku, neměli bychom ušetřit na dusíku v tom smyslu, že pak nebudeme hnojit ničím, ale měli bychom zvyšovat vlastně ty dávky fosforu.
Jenom pro rychlost, tam, kde hnojíme třeba organickými hnojivy nebo používáme kal a tady statkové hnojivo hnůj, tak tu bilanci máme kladnou. To je třeba problém těch zemí, které mají hodně živočišné výroby, proč oni musí počítat i bilanci fosforu, protože se jim skutečně v půdě akumuluje a zvyšuje se jeho obsah. Ale chtěl bych vás upozornit na jednu variantu, která je trošku specifická. Máme vlastně variantu NPK. Ty odběry jsou zhruba kolem 20 kg fosforu v těch našich podmínkách. My tam hnojíme 30 kg, takže máme tady zhruba 10 kg přebytečnou bilanci. Ale když jsme se podívali do výsledků, obsah v půdě nám klesl. Jak to? Kde jsme udělali chybu? My jsme neudělali chybu v žádných výpočtech, ale udělali jsme chybu, že ten fosfor třeba nemusel být aplikován do vhodných podmínek, protože třeba tato živina úzce souvisí s pH půdy. Suchdol, černozemě, naspraších, karbonátové, když jsme zakládali ty pokusy v roce 96, tak jsme měli pH výměné přes 7, 7,1, 7,2 zhruba. Tady po 15 letech pokusu vidíte, ani se to nehnulo. A ty vyšší hodnoty pH nejsou úplně ideální z hlediska přístupnosti pro fosfor. Na tom Lukavci máme přesně opačný problém, a to z toho důvodu, že jsou to půdy přirozeně kyselé. Když jsme zakládali pokusy, bylo tam pH nižší než 5,5, což není vhodné pH, ale my jsme tyto půdy právě chtěli využít. No a po vlastně 15 letech trvání pokusu, tak podívejte, kam nám seběhlo pH. A zejména právě na té variantě NPK vidíte, že ten rozdíl je poměrně velký a to způsobuje významné znepřístupňování fosforu, byť tam máme kladnou bilanci. Tady jenom připomenu, že třeba na těchto půdách právě velice příznivě působí hnojiva typu hnůj nebo kompost, protože nám pufrují ty půdy a vidíte, že ten pokles pH je nejnižší. Takže to jsou takové další souvislosti, které je potřeba si uvědomit, zejména ve vztahu právě k pH, k formám fosforu v hnojivech a pH v půdě, které významně ovlivňuje přístupnost toho fosforu. Ať v těch alkalických, ale zejména v kyselých půdách se významně snižuje přístupnost fosforu. Já tady jenom doplním, jak to vlastně vypadá z hlediska časové bilance. Pochopitelně na těch variantách, kde nehnojíme, máme kontrolu, tak nám klesá zásoba, máme zápornou bilanci, která se prohlibuje. Tady se nám teoreticky ten fosfor vlastně na té NPK variantě zvyšuje, ale viděli jste, že se nezvyšuje jeho přijatelnost. Pokud hnojíme dusíkem, zvyšujeme výnos a ten deficit ještě prohlubujeme. Přitom, pokud se podíváme na Lukavec, na to méně úrodné stanoviště, tak tam na první pohled vypadá podobně ten průběh záporné bilance a tedy sumární hodnota této záporné bilance. No ale pokud se podíváme na tu variantu hnojenou jenom dusíkem, vidíte, že oproti tomu úrodnému stanovišti se nám tady ty nůžky rozevírají. Takže zase to jsou souvislosti, které je potřeba si uvědomit ve vztahu k dusíku, kdy ten fosfor právě zajišťuje využití dusíku jak z hlediska příjmu, tak jeho přeměn v rostlinách. Takže na to je potřeba a tyto je popsáno také v metodice, dávat pozor, že určitou dobu se nám vlastně nic neděje, neprojevuje se to na rostlinách, ale jakmile se dostaneme do nějakého zlomu v té půdě s ohledem na další faktory, projeví se to okamžitě na rostlinách, klesne výnos, ale návrat do původního stavu je velice, velice obtížný a časově náročný. Druhou živinou, tak jak bylo naznačeno, kterou se budu v krátkosti zabývat, tak je síra. To, co je známo a vypadá to podobně jako ty grafy pana inženýra Klíra z hlediska spotřeby živin a minerálních hnojiv, tak pochopitelně tady u síry je to dáno tím, že nám přestale čmoudit
elektrárny a je výrazný pokles tedy síry za to období posledních 25 let. To, co si musíme uvědomit, tak síra je v půdě pohyblivá, zejména ty sírany. Takže ten pokles se nám projevuje nejen na spadech, tak jak to třeba dokumentuje právě Český hydrometeorologický ústav v jeho ročenkách. A tady z toho vztahu, z této mapky je patrné, že zhruba 50% území České republiky má spady nižší než 5 kg dusíku na hektar. Český hydrometeorologický ústav uvádí ty údaje v gramech na metr čtvereční. My, když si to přepočteme na hektary, tak to jenom vynásobem 10. No a vlastně 50% území České republiky tady v roce 2017 mělo spady jenom 3,5 až 5 kg síry na hektar. 22% mělo spady jenom do 3 kg, do 3,5 kg a zhruba 30% území do 10 kg na hektar. Ty vyšší spady, vidíte, už jsou zanedbatelné na zanedbatelných částech území. A to se pochopitelně projevilo na obsahu síry v půdě. Významně nám poklesly obsahy síry v půdě. Úkzus těch posledních cyklech začal sledovat v rámci agrochemického zkoušení zemědělských půd také obsah síry v půdě a postupně, jak bude doplňovat ty údaje do kartogramu, tak ta mapka se nám bude více a více červenat. Takže já, pokud jsem si vytáhl poslední údaje, které jsou publikovány na webu Úkzusu, tak dokonce tady byla přidána ještě jedna kategorie, nebo je navržena jedna kategorie velmi nízký obsah síry, takže tady z těch původních 5 nízký, vyhovující, dobrý, vysoký a velmi vysoký, vidíte, velmi vysoký už vypadl a máme místo toho velmi nízký. No a když si to spočítáme, zejména tedy na orných půdách, tak vidíte, že přes 70% území, k 80% území má skutečně nízký a velmi nízký obsah síry v půdě, pouze 14% vyhovující. Tady bych chtěl zdůraznit, že dneska už tedy v žádném případě neplatí, že bychom měli hnojit jenom ty náročnější plodiny sírou, které mají větší potřebu, jako je třeba řepka, ale i ty obilniny s teoreticky menší spotřebou síry tak využijí až k 30 kg na hektar. U těch rostlin je to trošku specifické, protože oni, když mají síru, tak jsou schopné ji ukládat do vakuol, ale fyziologická potřeba může být trošku odlišná. No a je vidět tady vlastně publikace pana inženýra Javora, kterou jsme společně připravovali, tak i vlastně v letech, kde byly dosahovány poměrně vysoké výnosy, tak aplikace síry na půdu zvýšila tu výnosovou úroveň. Byť nám to z hlediska rozptylu hodnot nevycházelo statisticky průkazně, tak ale v průměru půl tuny nebo tuna na hektar při dávce 15 nebo 30 kg síry na hektar, tak je určitě znát. V takovém trošku horším roce z hlediska výnosu ozimé pšenice, tak nám i tyto údaje pak vycházely statisticky průkazně a jak tedy ty dávky nižší, tak i potom ty dávky vyšší. Takže tady důvod hnojení sírou určitě je a pochopitelně nesmíme zapomenout, že síra je právě v úzké vazbě k vytváření bílkovin, nejen tedy jenom k výnosu, ale i k tvorbě bílkovin, ke kvalitě bílkovin. No a uplatňuje se v mnoha dalších systémech, už jsem třeba zmiňoval přeměny nitrátového dusíku v rostlinách. Takže to jsou takové specifika, se kterými se setkáme a z těch výsledků pokusů nám jednoznačně vyplývají. Trošku problém z hlediska síry, když se dělají nějaké rozbory, může být v tom, jak už jsem zmiňoval, že rostliny si ukládají síru poměrně intenzivně do těch starších listů, tam především v podobě těch přijatelných síranů kumulují. No ale když dojde
problémů vlastně zpomalí se nám příjem síry nebo dojde ta síra v okolí rostlin, tak se výrazně začne projevovat nedostatek na mladších vrcholech rostlin. Proto, když se podíváte do jakýchkoliv publikací, a Jara třeba má také na svých stránkách, tak uvidíte typické symptomy síry na mladších listech. Já bych tady chtěl upozornit ale na jednu věc. Je patrné, že pokud a v poměrně krátké době, vyjádřeno ve dnech, nám nebo té rostlině začíná docházet síra, tak vlastně se snižuje pochopitelně obsah těch zásobních, dočasně zásobních síranů, ale vidíte, že se poměrně významně snižuje také obsah bílkovin v té rostlině. No a ještě bych tady upozornil na jednu látku, nejen u řepky, ale u dalších plodin významnou. To jsou třeba glutation, bílkovina, která má mnoho významných funkcí, a třeba glukosinuláty. Takže vidíte, že ty glukosinuláty významně ubývají a pochopitelně ty glukosinuláty nejsou jen nějaká dočasná také zásoba, pohotová zásoba síry, ale má mnohem významnější vliv z hlediska určité obrany schopnosti té rostliny. A tady se omlouvám, využil jsem ty vědecké poznatky, které s tímto si musíme spojit. Když ta rostlina je napadena nějakým způsobem, co dělá v rámci signálu? Začne rozkládat glykosinoláty a z těch glykosinolátů vytváří obrané látky, které té rostlině brání proti poškození, zejména proti těm škůdcům. Jsou to izotiokyanáty, tiokyanáty a podobně. A v posledních letech je poměrně dost diskutována jiná záležitost ve vztahu k síře. Pochopitelně, pokud používáme třeba mimokořenovou výživu, tak z těch čísel jednoznačně vyplývá, že přes listy nejsme schopni takové množství síry, které rostliny potřebují, dodat. A takže to by mělo být preferováno přes půdu, ale pokud aplikujeme síru přes listy, můžeme si přece jenom vybírat v jednotlivých hnojivech i určitou formu síry. A já bych tady upozornil na jednu formu, která se stává poměrně častou součástí hnojiv pro listovou, pro mimokořenovou výživu, a to je forma takzvané tiosíranu. Takže vidíte, že ty tiosírany jsou naprosto přirozenou obranou reakcí rostlin a v tomto směru vlastně působí, i pokud je aplikujeme mimokořenovou výživou. Takže mnoho studií dokazuje právě příznivé působení těch tiosíranů, jsou naprosto přirozenou součástí rostlinného metabolismu, nejsou škodlivé v životním prostředí, naopak rostlina je dokáže velice dobře potom zpracovávat, využívat i jako zdroj síry, ale vytvářet si třeba právě i obrané látky, jako jsou ty tiokyanáty a podobně. No, takže tady ta síra má vztah jednak přímý z hlediska využití dusíku, ale potom i nepřímý ve vztahu k těmto záležitostem. To, na co bych chtěl upozornit, tak to je u síry vyjadřování v posledních letech v jejich formách. Obdobně jako jsme si říkali u fosforu, že byť počítáme třeba čisté živiny, tak velice často v hnojivech a v zemědělské praxi je vyjadřován v oxidech obsah, tak obdobné je to u síry. Před zhruba 10-20 lety se většinou vyjadřovala čistá síra. Dneska někteří obchodníci přišli na to, že když to vyjádří jako oxidovou formu, tak je paradoxně v uvozovkách víc té síry, ono ji tam víc není. Tady z toho příkladu je ji tam pořád 5%, ale ten nárůstek nám tam dělá kyslík. No a pokud to vyjádříme jako SO4, tak zase zdánlivě té síry víc, ale není, pořád je tam jenom někde kolem těch 5%. Takže pozor na to, podívat se, jak je vyjadřována síra, jestli v SO3 nebo v SO4, a podle toho vlastně příslušně přepočítat
na tu čistou síru. Takže z SO4 je to třetina a z SO3 je to tedy krát 0,4 a dostaneme se na čisté hodnoty. Já musím pochválit firmu Yara, když jsem se díval do katalogů hnojiv, tak tam zatím vyjadřují stále čistou síru, takže vás to potom tolik nemate. Hovořil jsem o tom vedlejším hnojivu síry a dostanu se tímto i k dalším živinám, jako je mangan, měď, zinek. Jsou to také často živiny, které jsou součástí hnojiv pro mimokořenovou výživu. Já se nebudu zabývat tou problematikou úzkého vztahu z hlediska hnojení, ale podívám se na některé ty vedlejší efekty používání těchto živin. Proč je to důležité? Pochopitelně využívání těchto živin je důležité nejen z hlediska výživy rostlin, ale také jejich zdravotního stavu. Právě ty vedlejší účinky jsou známy, jsou popisovány, byť legislativa trošku zakazuje napřímo psát, že to takhle funguje nebo že takto ta živina vlastně slouží. Takže my si to musíme odvodit z těch poznatků, které známe. Loňský rokem byl třeba Mezinárodní zdraví rostlin, ale víme, že ten tlak třeba chorob byl poměrně vysoký. Určitě mikroprvky jsou také důležité, jako třeba zinek nebo měď pro výživu lidí, hospodářských zvířat a podobně. A to, co je podstatné, je prokázáno v mnoha studiích, že postupně se může snižovat přístupný obsah, skutečně ten přístupný obsah v půdách. A to z toho důvodu, že třeba rostliny mají nižší osvojovací schopnost, tak jak jsou šlechtěny nové, třeba kratší odrůdy, tak nemají tak dobrou osvojovací schopnost. A to, co je podstatné, jsou významné podmínky, které omezují příjem a přijatelnost mikroprvků z půdy. Já jenom pro takovou vaši představu, ta zásoba živin v půdě může být poměrně vysoká, ale to, co my používáme ke stanovení živin, třeba u nás extrakční čidlo, teď Melich 3 a začíná se používat i pro mikroprvky, tak vyextrahuje poměrně malou část, ale to, co je podstatná, mnohé z těch živin jsou poutány na půdní částice, na půdní sorpční komplex, třeba na jílové minerály a podobně. Takže víceméně pro tu rostlinu nemusí být vůbec přístupné skutečně, protože hodně záleží na dalších podmínkách, které ovlivňují vlastně transport živin, to znamená přenos těch živin do půdního roztoku a cestu potom tím půdním roztokem ke kořenům rostlin. Takže já bych tady si dovolil odpovědět. Přišel nám právě dotaz, který se ptá, jaká jsou ideální množství mikroprvků v půdě, a to z toho důvodu, že se právě objevují v nových agrochemických rozborech půd. A pokud někdo nachází třeba vysoké obsahy stanovené v rámci AZZP, jestli to není špatně, jestli nedochází k nějakému inhibičnímu charakteru. Tady bych chtěl zdůraznit, že to, že je vysoký obsah prvků v půdě, tak je to dobré z pohledu toho, že máme nějakou pravděpodobnost, že ty půdy nejsou určitě deficitní. Ale chtěl bych právě upozornit na to, že jsou mnohé podmínky, které snižují právě přechod té živiny do půdního roztoku a jejich příjem rostlinami. Takže v těch obsazích, které jsou na stránkách třeba úkzuzu nebo jsou v těch doporučených, tak v tomto případě nehrozí žádná toxicita těch jednotlivých živin nebo nějaký vzájemný antagonismus. Ta rostlina si dokáže vlastně přijat příslušné živiny podle potřeby, ale pokud nám nastávají některé podmínky, které zhoršují právě přístupnost těch mikroprvků, tak ani vysoká zásoba v půdě nám nezaručí, že ta živina jich pro svou fyziologickou potřebu a zejména ty vedlejší efekty bude mít dostatek. Uvedu takový typický příklad právě z těch našich pozemků na Suchdole.
to jsou černozemě s vysokou sorpční schopností, kde se setkáváme s relativně vysokým obsahem mnohých mikroprvků, no ale třeba právě kvůli vyššímu pH, my zjišťujeme, že v rostlinách v určité fázi vegetace intenzivního příjmu nebo intenzivního růstu, tak těch živin není dostatek. Na druhou stranu, pokud máme v pořádku půdní vlastnosti, tak se nemusíme bát třeba ani toxicity hliníku, protože ten nám začíná působit až v těch kyselých podmínkách při pH, které jsou vlastně pod 5,5. Tam může být potom problém. Takže tady doporučení pro to, abychom měli v pořádku půdní vlastnosti a pokud máme předpoklad nějakých omezujících podmínek pro přístupnost mikroprvků, tak je určitě doporučeno přidat ten mikroprvek i v mimokořenové výživě, především preventivně. My se většinou s některými mikroprvky z hlediska vizuálních deficitů nesetkáme, ale ten fyziologický projev se může projevovat. No a pochopitelně jsou tady určité rozdíly také mezi jednotlivými plodinami. Některé jsou náročnější, některé jsou méně náročnější v jednotlivých fázích růstu. A to, co nám hraje, nebo spíš nehraje do karet, ale z hlediska mobility těch mikroprvků hraje velkou roli, tak je to průběh počasí a vliv třeba na obsah vody v půdě, na teplotu a podobně. Takže v rychlosti a v krátkosti, protože času moc není, tak se zaměřím na tři mikroprvky z hlediska právě těch jejich vedlejších funkcí ve vztahu k dusíku nebo k ostatním živinám, o kterým se hovořil. Mangan je poměrně problematický mikroprvek, protože on se může vyskytovat v půdě v poměrně velkém množství. Určitě se vyskytuje v poměrně velkém množství na půdách kyselých, ale problém je v tom, že přijatelná forma, která byla zjištěna, tak je dvojmocný kation, ale v té půdě vytváří ostatní formy, které pro rostliny nejsou přijatelné. A především v podmínkách, které v té zemědělské praxi jsou běžné, to jsou oxidační podmínky, které vznikají třeba zpracováním půdy, vápněním, aplikací třeba organických a statkových hnojiv a podobně. Takže tím se významně snižuje přístupnost manganu pro rostliny. Mnoho publikací, já tady jsem si dovolil zase využít jednu z těch vědeckých, které se dopodrobna zabývaly problematikou živin, tak ukazuje, že ten příjem mikroprvků většinou koresponduje právě takový nárůst biomasy rostlin. To, co je podstatné a právě u manganu, ukazuje se dokonce, že rostlina ho potřebuje mnohem víc v tom období intenzivního růstu, zejména u plodin, jako je třeba kukuřice, ale platí to i jiných plodin, jako jsou například brambory, cukrovka a podobně. Takže pokud máme tu fázi intenzivního růstu, přijdou nějaké problémy, které v posledních letech přichází, jako je sucho, horko, zase je tady preventivně vhodné použít hnojiva s mimokořenovou výživou rostlin. A je to z toho důvodu, že v té fyziologii rostlin má právě ta živina poměrně velký význam. U manganu je to poměrně velký význam například na průběh fotosyntézy. Je prokázáno, že mangan se účastní rozkladu vody v rostlině, takzvané fotolýzy vody, která je zdrojem elektronů pro průběh fotosyntézy. A jednoznačně při nedostatku mangany významně klesá fotosyntéza, klesá asimilace uhlíku, využití uhlíku z oxidu uhličitého a tudíž tvorba organických látek. Už jsem zmiňoval v úvodu, že mangan se podílí na přeměnách nitrátového dusíku a jeho využití rostlinami, a stejně tak se podílí na využití síry a její zabudování do aminokyselin. Takže zase nedostatek manganu významně snižuje využití dusíku, tvorbu bílkovin a podobně. To, co
je hodně spojováno s manganem a stejně tak ostatními živinami, o kterých budu hovořit, tak to je působení v obraném enzymu, který má složitý název a to je superoxid dismutáza. Možná jste se s tím už setkali, ale je to enzym, který brání vlastně poškozování rostlinných pletiv působením radikálů, které vznikají zejména při horku. Takže když je stres horkem, rostlina se brání a je odolnější proti horku. No a nesmím třeba zapomenout, že mangan se poměrně významně podílí třeba na syntéze ligninu, čímž zvyšuje stabilitu buněčných stěn a celkově pletiv a ty rostliny jsou odolnější. A určitě tady v rámci té odolnosti doplním ještě významné látky, které jsou označovány jako fitoalexiny, což jsou takové antimikrobiální a právě často antioxidační látky, které si rostliny vytvářejí. Jsou to především nějaké fenolické sloučeniny, které jsou charakteristické pro jednotlivé druhy rostlin, takže jiné fitoalexiny má třeba brambory, jiné fitoalexiny má oves a podobně. Ale s ohledem na boj proti třeba chorobám těch rostlin, obranu rostlin, tak působí velice důležitě. Tento snímek tady zařazuju schválně a to z toho důvodu, že s nedostatkem manganu se vizuálně můžeme setkat a setkáváme i v našich podmínkách. Takže skutečně poškození pletiv na tom porostu je to vidět, zejména v těch místech, kde je půda dobře oxidována a takové žloutnutí listů mezi žilnatinou, zejména u těch mladších listů. V krátkosti se ještě zastavím u zinku. Určitě my nejsme v podmínkách, kde bychom měli výrazný deficit zinku, tak jako jsou jiné země třeba na jih, ale pochopitelně ten zinek je významný z hlediska mnohých funkcí v rostlině. Ukážu za chviličku. Určitě ten zinek nám bude chybět na půdách, kde nehnojíme organickými hnojivy, myšleno tím ze živočišné výroby, to znamená stájovými hnojivy, případně digestáty. A určitě omezená přístupnost zinku je na půdách, které jsou alkalické a po vápnění. No a stejně tak bychom právě měli u zinku respektovat náročnost plodin. Jednoznačně určitě je to z těch klasických polních plodin kukuřice, z těch dalších plodin třeba chmel, ovocné stromy, vináréva, no a z významných polních plodin potom luskoviny, brambory a cukrovka. Obilniny mají menší nároky na zinek, ale neznamená to, že ty fyziologické funkce zinku tam nepůsobí. Zase zinek je takový prvek, který ovlivňuje mnoho faktorů, mnoho vlastně odolnosti rostlin ve vztahu k využití dusíku. Zase podílí se na tvorbě bílkovin, takže nedostatek zinku snižuje využitelnost dusíku. Poměrně významně ovlivňuje tvorbu dalších organických látek, sacharidů například a podobně. Velký význam má zinek například z hlediska struktury bílkovin. A opět to souvisí potom s takovou primární obranou schopností rostlin, kdy ty rostliny lépe odolávají, pokud přichází nějaký tlak, nějaké napadení chorobami, nebo jsou popisovány i třeba u některých savých škůdců. No a zase musím zmínit takový ten enzym se složitým názvem superoxid dismutáza. V tomto případě spolu se mědí, vytváří zinek komplex, a zase významně snižuje odolnost rostlin proti horku. No, takže ten zinek má celkem takové komplexní působení ve vztahu potom k fotosyntéze, asimilaci uhlíku a podobně. Dalo by se o tom poměrně dlouho povídat, ale protože nám čas ubíhá, podívám se na měď. Zase má svá specifika z hlediska toho, kdy nám bude
omezen příjem mědi. Jednoznačně je to na půdách, které mají vysoký obsah organické hmoty, zejména humusových látek, černozemě, nivní půdy, hnědozemě a podobně. A určitě na půdách, kde máme organické, pravidelné organické hnojení. Zase, pokud se podíváme na specifika plodin, v tomto případě je to trošku naopak od zinku, náročnější jsou obilniny, méně náročné třeba luskoviny, kukuřice, cukrovka nebo potom brambory a trvalé kultury. Opět zinek je taková komplexní živina z hlediska působení na takovou preventivní obrany schopnost, zase využití dusíku, protože se opět podílí vlastně na přeměnách dusíku, především tedy redukci nitrátového dusíku, ale potom následných třeba deaminacích těch jednotlivých aminokyselin a přeměně vytváření nových vlastně aminokyselin. Významně je ukládán v chloroplastech, kde podporuje průběh fotosyntézy. Studie uvádí, že 50 až 70 % mědi, která je přijata rostlinami, tak je právě uložena do chloroplastů. A tam ovlivňuje třeba transport elektronů, oxidačně redukční procesy a podobně. No a obdobně, jako jsem hovořil u manganu, tak je prokázáno, že měď ovlivňuje syntézu ligninu, čímž zase stabilitu buněčných stěn a pletiv. A je mnoho studií, které popisují, že aplikace mědi významně snižuje množství kořenových hnilob. Víme, jaké s tím jsou problémy v posledních letech u řepky, u obilnin, takže určitě ta měď v tomto případě má také své uplatnění. No a v rámci tedy komplexu se zinkem superoxidismutáze zase zvýšení odolnosti proti horku. Takže vidíte, že ty vztahy jsou někdy poměrně složité, čas neumožňuje podrobněji se některými zabývat, ale určitě z těch údajů by mělo vyplynout, že pokud přece jenom udržujeme vyváženou výživu rostlin, měli bychom zvýšit nebo udržet výnos, pokud třeba nás přinutí legislativa snižovat ty dávky dusíku, tak, aby byl právě lépe využitelný, abychom snížili ztráty dusíku nevyužitého a tím si zlepšili vyrovnání bilance dusíku. A pochopitelně nesmíme zapomenout, že ve všech souvislostech, byť zemědělci jsou kritizováni, tak jsou jedni z nejlepších, dalo by se říct, ekologů, kteří brání zvyšování koncentrace oxidu uhličitého. A to z toho důvodu, že jednoduchým výpočtem si můžeme spočítat, že v jedné tuně sušiny biomasy je akumulováno přibližně 450 až 500 kilo uhlíku. Organické látky obsahují v sušině přibližně 45 až 50 % uhlíku, takže z poloviny, co vypěstujete, tak je navázaný uhlík z atmosféry nebo třeba částečně z půdy, z mineralizace, tedy vzniku oxidu uhličitého. A pochopitelně, když si to přepočteme na oxid uhličitý, v tomto případě bych mohl srovnat takovéto, jak se uvádělo, přepočet na oxidové hodnoty, taky v tomto případě, když si ty údaje přepočtu, tak těch 500 kilo uhlíku odpovídá přibližně 1830 kg CO2, čili s každou tunou vlastně sušiny biomasy vy zbavíte atmosféru přibližně 1,6 až 1,8 tuny oxidu uhličitého. Přeji vám, ať toho oxidu uhličitého zabudujete do vašich plodin co nejvíce. Děkuji za pozornost a předávám tímto slovo zpět do studia Jary. Tak já děkuji panu inženýru Černému za výbornou prezentaci a budu pokračovat naší prezentací, jak výše uvedené poznatky
převést do výživářské praxe s využitím konkrétních hnojiv společnosti Yara. Můj předřečník se věnoval důležitosti dostatečného hnojení fosforem pro zvýšení aplikovaného dusíku. Já si ještě nastavím ukazovátko, abych vám ho mohl ukázat občas něco. Rozhodující pro příjem fosforu rostlinami je i forma fosforu v hnojivech. Z příbalového letáku hnojiva vyčtete obsah fosforu vodorozpustného a fosforu rozpustného v citrátu amonem. Tyto dvě formy jsou pro výživu rostlin rozhodující. Fosfor vodorozpustný je ze 100% obsažen třeba v amofosu anebo v DAPu. V Jaramila NPK hnojivech je jak vodorozpustný fosfor, tak i fosfor rozpustný v citrátu amonem. Po aplikaci hnojiv s vodorozpustným fosforem přechází z hnojiv při dostatečné vlhkosti tento fosfor do půdního roztoku. A má-li rostlina dostatečný kořenový systém, může ho z půdního roztoku přijímat. Po 10 až 14 dnech po aplikaci fosforu ve vodorozpustné formě se rychle snižuje koncentrace fosforu v půdním roztoku a váže se do silných chemických vazeb závislých na půdním pH a do sorpčního komplexu. O tom mluvil již inženýr Černý. Dostupnost fosforu pro pěstovanou plodinu z této formy se v čase rychle klesá a podílí se na budování půdní zásoby fosforu. Naproti tomu fosfor, který je rozpustný v citrátu amonem, zajišťuje dlouhodobější výživu, i když ten dostupnost toho fosforu pro rostlinu není tak dynamická jako u toho vodorozpustného fosforu, ale poskytuje ten fosfor rostlině v delším časovém období a není tak ovlivňován ten příjem půdním pH. Proto je výhodná kombinace jak fosforu vodorozpustného, tak fosforu rozpustného v citrátu amonem. A v hnojivech Jaramila NP a NPK je tato technologie s označením jako PX, je označována tato technologie jako P-Extend. Jaramila hnojiva poskytují rostlinám jak okamžitě dostupný vodorozpustný fosfor, tak i ten fosfor zajišťující dlouhodobou výživu v různých podmínkách. Příkladem je třeba hnojivo Jaramila NP 2614 s 2% síry, vyjádřeno jako v síře, které se uplatňuje u regeneračního hnojení ozimů a u základního hnojení jařin, především sadovnického ječmene. Další výhodou toho hnojiva Jaramila NP a NPK s vyšším obsahem dusíku je i obsah rychlého hygroskopického nitrátového dusíku, který zpřístupňuje vodorozpustný fosfor i v suchých podmínkách. Když se podíváte na to složení Jaramila NP 2614 se sírou, vidíte, že celkový obsah dusíku je 26% a z toho je 11% nitrátového hygroskopického, který funguje hned po aplikaci. Zbylých 15% je v amoniakální formě. A důležité je, že z těch 14% fosforu vodorozpustného je 10%, 14% celkového fosforu je 10% vodorozpustného, takže tento fosfor je k dispozici i hned po aplikaci a z toho můžou těžit právě ty ozimy, ať už je to časné hnojení u pšenice ozimé nebo u řepky ozimé, anebo potom, pokud se používá pro setí podpatu pro ječmen, který klíčí a vzchází rychle a tento fosfor je hned dostupný v počáteční fázi růstu. A důležitá je samozřejmě tady i ta síra, která, jak bylo řečeno, napomáhá využití dodaného dusíku. Dokumentovat to můžeme na tomto obrázku, kdy je vidět, že hnojení NP v porovnání s hnojením pouze dusíkem je vidět i na této fotografii z pokusné stanice v Klukách,
kde na jarním ječmeni byl aplikováno Jaramila NP 2014 a vidíte, že proti té kontrole, která byla hnojeněna pouze dusíkem, je viditelný vizuální rozdíl. Inženýr Černý se také zabýval důležitostí aplikace síry pro zlepšení využití dodaného dusíku. Kromě množství dodané síry musíme také brát ale v úvahu, v jakém hnojivu byla síra aplikována. Má to velké dopady na dodatečné náklady na vápnění a nevím, kolik z vás tyto dodatečné náklady bere v úvahu při výběru konkrétního dusíkatého hnojiva se sírou. Dusíkatá hnojiva mají díky postupné přeměně dusíku v půdě různou okyslovací schopnost. Z běžně používaných hnojiv nejméně okysluje Jarabila nitromák neboli letky. Na 100 kg dodaného dusíku je třeba na dosažení původního pH aplikovat ekvivalent 48 kg oxidu vápenatého. U damu a u močoviny je to číslo vyšší, je to 100 kg CaO na dorovnání na původní pH. Pokud k těmto hnojivům přidáte ještě síru, tak se zvyšuje nárok na dodatečnou aplikaci oxidu vápenatého. Nejméně okyslujícím hnojivem dusíkem se sírou je Jarabela sulfán, který díky nižšímu obsahu amoniakálního dusíku a obsahu 10% vodorozpustného oxidu vápenatého má na to okyselování nejnižší vliv. Na úpravu pH na původní úroveň musíte potom u aplikace Jarabela sulfanu, když dáte 100 kg dusíku, počítat s 87 kg oxidu vápenatého. A u DASy musíte zaplatit dokonce 196 kg oxidu vápenatého ve vápnění, tak abyste to pH dostali na původní úroveň a u síranu omeného je to dokonce 300 kg oxidu vápenatého. Kromě nejnižšího okyselování má Jarabela sulfan i další výhody. V Jarabela sulfanu byl tam dotaz, jaký rozdíl mezi sulfanem a síranem. Jarabela sulfan je naše obchodní název a sulfan obsahuje síran. Co se týká dusíku, je tam polovina dusíku v dusičnanové formě a polovina v dusíku amonem, takže se chová stejně a je stejně rychlý jako ledek 27 nebo jako nitromak náš. Díky tomu, že je tam vysoký obsah nitrátového dusíku, tak Jarabela sulfan funguje i v suchých podmínkách a je to právě díky hygroskopické schopnosti toho nitrátového dusíku. Jarabela sulfan obsahuje 6% vodorozpustné síry a 10% oxidu vápenatého. Je to jedno z mála hnojiv, které disponuje oxidem vápenatým ve vodorozpustné formě a není tak drahé jako třeba ledek 15, která také poskytuje vodorozpustný vápník. Je zde optimální poměr dusíku a síry a důležitá je taky výborná granulace, která zajišťuje rovnoměrnou aplikaci živin v celém porostu a nedochází k lokálnímu přehnojování nebo nedohnojování, která má pak vliv na snížení výnosu celkového a snížení kvality. Další výhodou Jarabela sulfanu je dlouhodobé poskytování síry díky zdroji vodorozpustné síry v surovině anhydritu. Je to důležité hlavně u řepky, která potřebuje v minerálních hnojivech zpravidla dohnojit něco mezi 30 a 40 kg síry. A síru řepka intenzivně čerpá až do doby tvorby semen. Dusíkatá hnojiva se sírou, kde je zdrojem síry síran amoní, poskytují díky vysoké rozpustnosti velké množství síry hned po aplikaci, vyšší než je aktuální potřeba, a při vysokých srážkách může být vyplavena. Na sírance může vázat ještě i hořčík a při velkých srážkách může být tento hořčík spolu se sírou být taky vyplaven.
Takže v tomto období se zpravidla aplikují ty hnojiva na bázi síranu amonného a v té době je ta potřeba té rostlin daleko nižší, než kolik má k dispozici toho síranu v půdním roztoku. Na Jarabela sulfanu je postaveno doporučení jary pro řepku ozimou. A výborné výsledky této technologie byly prokázány technologickými pokusy u řepky pořádaných svazem pěstitelů olejnin, kde při použití 5 metráků sulfanu na hektar dosahujeme výborných výsledků jak v různých lokalitách, jako jsou Kujavy a Staňkov, tak v různě vlhkých ročnících. V loňském ročníku 1920 svaz pěstitelů olejnin použil Jarabela sulfan a Jaravita brazitrel ve Švédsku v mezinárodní technologické soutěži pěstování řepky. A SPZ se umístilo na výborném druhém místě, k čemuž jim gratulujeme. Do řepek kvůli zajištění dostatečného množství oleje v semenech a i pro posílení zdravé rostliny doporučujeme na šešule aplikovat i Jaravita Tiotrak v dávce 3 litrů po hektaru a o účinnosti síry v tiosíranech už bylo řečeno. Jinak ten sulfan má výhodu v tom, že ta síra je tam obsažena v síranu vápenatém a ten je vodorozpustný, ale zásobuje tu řepku po celou dobu vegetace a líp se trefujeme do požadovaného odběru a potřeby té dané rostliny v průběhu celého růstu, než pokud se používají hnojiva na bázi rychlého síranu amonného. Jinak zde můžete vidět novou zabudovanou novinku v metodice řepky. Je to Jaravita Malis, je to nové hnojivo z řady biostimulantů, o kterém se budeme dál, které budeme dál podrobně rozebírat v dalším semináři. Ten Jaravita Malis je důležitý z hlediska ochrany před abiotickými stresy. Pokud se podíváme na pšenici ozimou, je zajímavé porovnat čerpání dusíku a síry během vegetace a zaměřit se na schopnost translokace těchto živin z listů a stébla u zrna. Když se podíváme na příjem dusíku, tak až do doby kvetení, ta pšenice přijímá dusík a od období kvetení je schopná při tvorbě zrna 75% dusíku translokovat z listů a stébla do zrna. A od doby květení jenom 25% dusíku musí rostlina ještě napřijímat kořeny z půdy anebo případně z listové výživy. A když to u té pšenice srovnáme, jak to vypadá s příjmem a translokací síry, tak je tady velký rozdíl v tom, že konkrétně ta pšenice do doby květení ten napřijímaný dusík je schopná translokovat do zrna jenom z 59%, takže daleko méně než u toho dusíku. A musí ještě 41% síry přijmout buď kořeny, pokud v půdě ještě nějaká síra zbyla, anebo ho aplikujeme v formou Jaravita Tiotraku právě na list. Takže v doporučeních pro pšenici je pak rozhodující síry dodávána v regeneračním hnojení Jarabela sulfanem. Tato aplikace výrazně navyšuje výnos proti systému hnojení bez síry. A druhým rozhodujícím termínem pro aplikaci síry je aplikace Jarabela sulfanu v kvalitativní dávce anebo aplikace Jaravita Tiotrak v kombinaci s fungicidem do klasu od začátku metání až do mléčné zralosti. Tato pozdní aplikace síry má výrazný vliv na kvalitativní parametry, na dusíkaté látky a na objemovou hmotnost. Tohle jsou výsledky z tříletých pokusů z let 2006 až 2008, kdy inženýr Křováček z ČZU prováděl tříleté provozní pokusy, kde se aplikoval Jaravita Tiotrak v dávce 5 litrů na hektár. A Jaravita Tiotrak kromě výnosu o 1,7 metráku výrazně a statisticky průkazně zvyšoval
nárůst dusíkatých látek v zrnu o žádná 0,65% a ještě zvyšoval objemovou hmotnost zrna. Proč tomu tak je, tak tomu se to zdůvodnil v dostatečné míře inženýr Černý předcházející přednášce. Komplexní vyrovnaná výživa se podílí i na kondici a zdravotním stavu plodin. To už zde bylo také řečeno. Péče o zdravou rostlinu vyrovnanou výživou bude čím dál důležitější, protože v rámci programu Evropské unie Green Deal dojde k omezení jak celkové dávky některých živin, tak přípravků na ochranu rostlin. Rozhodující je prevence, zajišťující vyrovnanou výživu i mikroprvky před obdobím výrazného růstu. Zde se uplatňují plodinově specifické koncentráty mikroprvků aplikované na list, jako jsou Yaravita Gramitrel a Yaravita Brazitrel Pro. V dalších fázích růstu zajišťují zdravou rostlinu jednodruhové koncentráty aplikované na list podle průběhu počasí a v dávkách upřesněných na základě listových rozborů. Bylo zde také řečeno, že obsah mikroprvků v půdě je pouze orientační a my se musíme řídit podle toho, kolik skutečně těch mikroprvků se dostává do té rostliny. Příkladem je léty ověřená každoroční aplikace Yaravita Koptraku, Zintraku a Tiotraku v pšenici ozimé, které se odrážejí na vysokých výnosech a kvalitativních parametrech a dobrém zdravotním stavu pšenice. Novinkou jsou nové produkty Yaravita z rodiny biostimulantů, které pomohou zvládat nejen abiotické stresy. Jsou to Yaravita Maris, je to rostlinný extrakt z řasy Ascophyllum nodosum a obsahuje draslík, aplikaci na list, a Yaravita Actisil, jde o organicky stabilizovaný křemík, aplikaci na list a i do hnojivé zálivky. Na webináři 18. února se bude podrobně věnovat listovým hnojivům Yaravita a představíme právě tyto novinky z rodiny biostimulantů, které disponují novou technologií Biotrik a jsou dodávány ve špičkové jara kvalitě, tak jako všechny hnojiva Yaravita, a budeme se tím podrobně zabývat toho 18. a na 25. 2. zveme všechny přítomné ovocnáře. To je za moji prezentaci vše a teď je čas na dotazy a poprosím kolegu Honzu Motlocha, aby přečetl první dotazy. Tak první dotaz směřuje na pana inženýra Černého, jak funguje hnojení elementární sírou, jak se uvolňuje do přijatelné formy pro rostliny. Děkuji za dotaz. Ta elementární síra je z hlediska působení pro rostliny trošku složitější. My zase musíme vztahovat, jestli tu síru elementární aplikujeme do půdy nebo na listy. Pochopitelně obě dvě formy nebo oba dva způsoby, ať přes kořeny nebo přes půdu aplikace a nebo aplikace přes listy, tak v té elementární formě není pro rostliny přijatelná. Musí být nejdříve přeměněna, oxidována na sírany. Takže víceméně přes ty listy tam to trvá delší dobu, protože ta mikrobiální aktivita je trošku pomalejší, ale v tomto případě, pokud některé přípravky obsahují přes list elementární síru, tak jednoznačně tam působí ochranářsky proti zejména houbovým chorobám. My se spíš z hlediska toho hnojení sírou v elementární podobě setkáme přes půdu,
A právě v podobě té elementární síry musí dojít nejdříve k tomu procesu oxidace. A ten je závislý poměrně dost na mnoha podmínkách. Jednak to je mikrobiální aktivita, do jisté míry je to i teplota půdy, oxidačně redukční procesy. A je tady trošku problém zatím s tím, že nedokážeme z pohledu využitelnosti té síry sladit období aplikace elementární síry s obdobím odběrem rostlinami, protože právě ty procesy, které ovlivňují přeměnu síry na tu přijatelnou síranovou formu, tak jsou závislé hodně na půdních podmínkách. Takže uvádí se a z výsledku pokusů to často vyplývá, že pokud aplikujeme třeba elementární síru v jarním období, tak můžeme předpokládat, že začne působit ta elementární síra až přece jenom později, v pozdějším období růstu rostlin. Na druhou stranu u mnoha plodin toto nevadí nebo není až tak velký problém, a to z toho důvodu, že z pohledu příjmu potom síry, tak více té síry je přijímáno v těch pozdějších fázích růstu, kdy už se vytváří nebo je vytvořena biomasa. Ale pokud nejsou příznivé podmínky pro přeměnu síry na tu přijatelnou síranovou formu, tak část síry nebo možná i větší podíl nemusí být těmi rostlinami využit. Takže často jsou třeba doporučovány aplikace elementární síry už v podzimním období, aby stačila proběhnout ta přeměna na sírany. Problém trošku může být zase na druhou stranu v tom, pokud jsou třeba teplotně vyšší teploty v zimě, dojde k rychlejší přeměně a je tam riziko, že zase se ta síra bude vyplavovat ještě předtím, než bude využívána rostlinami. Takže síra v elementární formě je vhodný nástroj, možný nástroj, ale je celkem problém sladit dobu aplikace s odběrem jednotlivými rostlinami. Děkuji za vyčerpávající odpověď. Další dotaz tady mám na Pavla Janíka a týká se hnojení NPK. Jaký vliv by mělo pravidelné vápnění? Co se týká hnojení NPK především na půdách kyselých, tak tam má vždycky vápnění přednost, protože bylo řečeno, že na půdách kyselých je velice rychle ten fosfor dodaný hnojivy vyblokován do nepřístupných forem pro rostlinu. Bylo to tam vidět i vlastně na té půdní zásobnosti, protože i Mélich trojka vlastně nám je schopný deklarovat jenom vlastně ten fosfor, který je dostupný pro rostliny, a ten fosfor se nám v tom systému, když ho tam hnojíte, pokud je pH velice nízké, ztrácí do těch nerozpustných forem, které jsou pro tu rostlinu nevyužitý, a de facto pak i na těch kyselých půdách klesá zásobenost půdního fosforu. Takže pokud máte pokud je pH pod 6, je důležité intenzivně začít vápnit, protože je to velice významná investice, která se vám vrátí právě v lepším příjmu fosforu, nejen fosforu rostlinami, ale i dalších živin. Takže pokud jsou půdy kyselé, je důležité vápnit z hlediska dostupnosti toho fosforu, do kterého investujete v těch NPK hnojivech. Tak, děkuji. A mám tu ještě navazující otázku na pana inženýra Černého. Chci se zeptat, grafy na obsah P v kyselých půdách. Pokles pH po 10 letech je znatelný. Docházelo k hnojení NPK. Jaký vliv by mělo pravidelné vápění? Tato
Záležitost souvisí právě s tím, co zmiňoval pan inženýr Janík. Pokud bychom vápnili, tak máme výhodu z pohledu toho, že se nám nevytváří právě méně rozpustné, nebo dalo by se říct, že v těch kyselých podmínkách spíše můžeme hovořit o nerozpustných formách fosforu. A byly by to tedy formy, které už i Melich 3 by dokázal extrahovat a my bychom je zařadili do té kategorie potenciálně přístupných forem živin. Přesně to, co platí a zmiňoval pan inženýr Janík, nejdříve je tedy potřeba udělat úpravu pH, vyvápnit a potom je možné aplikovat právě formy s fosforem, který je vodorozpustný, anebo třeba citrátově rozpustný. Do podmínek, kdy máme kyselé půdy a třeba z nějakého důvodu bychom vápnit nemohli, tak tam by byly potom vhodnější hnojiva, která mají takzvaně nerozpustnou formu fosforu, to jsou některé typy třeba hyperfosfátů a podobně. Ale přece jenom s ohledem na vlastnosti půdy, které byly diskutovány a uváděny, je lepší vždy doplnit vápněním vápník a upravit pH na optimum podle půdního druhu. Děkuji. Následovat budou dvě otázky na mikroprvky na pana inženýra Janíka. A já spojím dvě otázky dohromady, jelikož jsou na sebe navazují. Jedná se o dávkování manganu, mědi a zinku, a to jednak výše dávky a taky vhodné fáze růstu, kdyby se měly tyto mikroprvky aplikovat. Takže já bych to vzal, kolik gramů jaravita manganu bychom měli přidávat na aplikaci na list, na obilniny a řepku. Když zůstanu i u té pšenice. Specifická úloha manganu je při tvorbě zelené hmoty a u té pšenice zase začíná první aplikace manganu, jaravita manganu je u pšenice, u porostů, které během zimy neodnožovaly anebo jsou málo odnožené, tak první dávka jaravita manganu s cílem podpořit jarní rychlé odnožování, tak se dává v dávce 0,3 až 0,5 litru spolu s morforegulátory. Takže to je případ, kdy se cíleně dává jaravita mangan, nebo když se aplikuje mangan v jaravita mantraku v plodi v jednodruhovém koncentrátu u pšenice. U té otázky, v jaké fázi růstu rostliny nejvhodnější hnojit mikroprvky měď, zinek a mangan, to už tady bylo řečeno, že my to řešíme tak, že pro každou skupinu plodin máme vytvořeny podle odběrových normativů v tom daném poměru plodinově specifické hnojiva jaravita, jako je to gramitrel a jaravita brazitrel. Protože bylo řečeno, že my potřebujeme zajistit vyrovnanou výživu mikroprvky buď v kritických fázích, kdy příjem ovlivňuje počasí, anebo před dramatickým růstem zelené hmoty, aby tam nedocházelo byť i k skrytým deficiencím. Takže ty plodinově specifické koncentráty, jako jaravita gramitrel, který obsahuje právě dostatečné množství manganu pro tuto fázi, mědi, zinku a velké množství hořčíku, tak u obilovin se aplikuje na konci odnožování. Pokud ještě chci podpořit třeba odnožování a chci podpořit nějakou jednu odnož, dvě odnože, které chci udělat plnohodnotný, anebo pokud je porost dostatečně hustý, tak se aplikace jaravita gramitrelu s obsahem manganu, mědi a zinku odkládá až do začátku sloupkování. To samé u řepky, kde vlastně ten poměr mikroprvků, které kritických pro tu řepku, jsou obsaženy v jaravita brazitrelu, tak ten jaravita brazitrel, který obsahuje mangan, bor, molybden, vápník a velké množství hořčíku, je dobré aplikovat před dlouživým růstem té řepky, kdy prostě v krátkou dobu ta rostlina tak jako tak se dostává do mírně deficitní
situace u makroprvků, zvlášť pokud prostě ten růst je dynamický a příjmové podmínky třeba z hlediska teplot a vlhkosti v půdě nejsou ideální pro příjem těchto prvků. Takže je to postaveno tak, že tyto prvky bychom měli dávat preventivně před obdobím maximální potřeby, tak, aby nedocházelo ke skrytým deficiencím. A potom nastává ta druhá fáze, kdy podle počasí, podle sezóny, typicky u té pšenice, kdy druhý strop na potřebu mikroprvků je někde v období ukázání praporcového listu, kde je výhodné aplikovat pro zvýšení využití do daného rusíku další dávku mědi cíleně Viravita Koptraku, anebo a potom ještě dodávat i zinek, který má velký vliv na ochranu pleti, pokud je klasické vedro a intenzivní sluneční záření. Takže jak ta měď a zinek se pak ještě má druhý stop příjmu u těch obilovin v této fázi. A u té řepky většinou už se dodává v pozdější fázi vegetace jenom bor. Takže je to ve dvou fázích, ty plodinové koncentráty se dávají dopředu preventivně, aby se nerozvinul závažnější deficit a v průběhu další vegetace se dávají ještě další dávky. U té pšenice, tam ty dávky u toho Jaravita Koptraku je zhruba 0,2-0,3 deci na ten praporcák a u toho Jaravita Zintraku zhruba 0,2, což de facto u té mědi je 150 gramů mědi na hektar a u toho Zintraku ty věci je 140 gramů mědi na hektar. Děkuji. A další dotaz míří na pana inženýra Černého. Prosím o vysvětlení závislosti příjmu, v závorce blokace příjmu, draslíku spolu s hořčíkem na půdách z pH 7,5. Co se týká vzájemného vztahu mezi draslíkem a hořčíkem, tak ten je studován dlouhodobě a to z toho důvodu, že když rostlina přijímá tyto kationty, tak hořčík je přijímán nespecifickými transportními systémy, je to trošku složitější záležitost té fyziologie rostlin, kdežto draslík je přijímán pomocí specifických transportních míst, specifických kanálků. A pokud se zvyšuje množství draslíku v půdě, v půdním roztoku, začíná ten draslík využívat i ty nespecifické kanálky, které byly určeny nebo mohl využívat hořčík. Takže proto vlastně je důležité hlídat si poměr K ku MG, tak jak vychází z těch výsledků rozboru agrochemických zkoušení půd. Pokud máme poměr K ku MG někde kolem 1,6, tak je to v pořádku. Pokud máme poměr 1 K ku MG 2 ku 1, tak už mohou nastat určité fyziologické problémy z hlediska příjmu hořčíku a největší problém je tehdy, pokud máme poměr K ku MG 3 a vyšší. Tady v tom dotazu ještě druhá, trošku taková skrytá záležitost a děkuji, že se tazatel ptá na tuto záležitost, protože upozorňuje, že je to ještě navíc na půdách, které mají pH 7,5, to znamená na alkalických půdách. Tam je ještě jeden problém, kde transport těch kationtů tak může být do značné míry ovlivněn také větším obsahem vápníku v půdě. Takže na těchto půdách jednoznačně bych doporučoval nejen spoléhat se na zásobu hořčíku v půdě, ale pokud máme širší poměr K ku MG než 2, tak určitě přidat ještě mimokořenovou výživu v průběhu vegetace. Na druhou stranu musím upozornit, že nestačí jenom mimokořenová výživa v průběhu vegetace, protože s ohledem na potřebu rostlin hořčíků, tak my bychom tou listovou aplikací a třeba i opakovanými dávkami nestačili hořčík dodat,
a tím bychom si poměr třeba K:MG v půdě ještě rozšiřovali, pokud bychom měli zápornou bilanci hořčíku. Takže doplňovat hořčík do půdy, ale také pomoci těm rostlinám mimokořenovou výživu. Takže určitě tyto vztahy mezi těmito kationty, draslík, hořčík a při zohlednění pH jsou velice důležité. Děkuji. A další dotaz na vás ještě, pane inženýre, zrovna míří. Jaký je váš názor na používání humátů? Mají smysl? Zajímavá otázka. Je potřeba se správně podívat na působení humátů. Pokud jsou humáty aplikovány v podobě přípravků s mimokořenovou výživou, tak se ukazuje, že ten smysl je. Zatím není pořádně prostudována ta záležitost humátů. Některé nesprávné publikace nebo spíše nějaké informační letáky popisují, že humáty pronikají do rostliny a tam působí všelijak možně a zvyšují výnosy o desítky procent. To není v pořádku, protože humáty jsou velká molekula a do té rostliny nepronikají, ale to, co se ukazuje jednoznačně, pomáhají delší dobu využívat živiny, které jsou aplikovány v těch listových hnojivech. Je to z toho důvodu, že třeba napomáhají udržovat delší dobu vlhčí prostředí na tom listu. Nedochází tak rychle k vysychání třeba té postřikové jíchy. Je tam určitá i nepřímá fyziologická souvislost, kdy je prokázáno, že ty humáty, které jsou používány, zvyšují třeba stabilitu pletiv, ovlivňují tvorbu cukru, zlepšují fotosyntézu a tím pádem vlastně zvyšují i využitelnost těch živin. Ale věda zatím v tomhle nepokročila tak daleko, neví, jaký je přesný mechanismus toho působení. Druhá záležitost u těch humátů, a na to vždy upozorňuju, tak je přes půdu. Naprosto jasně je známo, že humusové látky, humáty mají v půdě obrovský význam, ale pozor, v té půdě máme desítky tun humusových látek na hektar. Takže pokud některé publikace vám uvádí, že jedním litrem nějakého přípravku z humáty zlepšíte půdní úrodnost, určitě tyto údaje nejsou správné, nejsou pravdivé. Je potřeba se na to podívat i z pohledu v úvozovkách takových jednoduchých selských počtů. Děkuji a čas nás tlačí, tak tady máme ještě poslední dva dotazy. Jeden míří na vápenec. Zda byste mi mohli rozvést rozdíl mezi vápněním mletými vápenci z místních lomů, dávky v tunách na hektar a granulovanými velmi jemně mletými vápenci v dávkách v metrácích na hektar. Trvalý efekt versus okamžitý efekt, je zde velký finanční rozdíl v násobcích. Jestli to ještě na mě otázka, budu tedy pokračovat. Opět zůstáváme u selských počtů jednoduchých. Pokud si spočítáme potřebu na změnu pH půdy, na úpravu pH půdy vápníku, ono to vyplývá z množství vápníků v sorpčním komplexu, nasycení sorpčního komplexu vápníkem a podobně, tak skutečně potřebujeme, dalo by se říct, stovky kilogramů až tedy jednotky tun vápníku na tuto změnu. V případě, že máme pH v pořádku, že máme dobré pH nebo optimální a chceme pouze zajišťovat to udržovací vápnění, pak je možno využít ty granulované vápence v nižších dávkách, tak jak třeba popisoval pan inženýr Janík, abychom pokryli acidifikační vliv třeba hnojiv, odběr vápníku rostlinami a podobně. Takže určitě je potřeba zase podívat se na to, kolik vápníku skutečně na úpravu pH je potřeba. A pokud máme nízké hodnoty pH, v žádném případě nám to nízké dávky granulovaných vápenců nestačí nahradit. Děkuji za odpověď a mám tu závěrečný dotaz na
Pavla Janíka. Zda je vhodné aplikovat hořčík do řepky a pšenice v květu, myšleno hořkou a hořká sůl. Dobrý den. Z našeho výživářského pohledu je škoda příležitosti, kdy na list neaplikovat hořčík. My k tomu máme vlastně dva produkty Magnitru L, což je dusičnan hořečnatý, kde prostě využíváme rychlé přístupnosti této formy do listů. A díky tomu, že na rozdíl od klisty MGS, což je síran hořečnatý, tak je tam menší nebezpečí, že by se mohlo v postřikové jíše s něčím potkat. Jinak všechny naše doporučení na dodávku živin, včetně hořčíku ve formě magnitry anebo Christy MGS do květu řepek, tak my je umístíme před a po květu, abychom prostě byli v souladu s legislativou. A u pšenice v květu vždycky u té aplikace hořčíku na list nejde o dny. Takže je vhodné i v případě u té pšenice v květu dávat hořčík na praporcách, dokud ještě se tvoří chlorofil. Takže obecné pravidlo zní, ale to je spíš jako z takové biologické zásady, že cokoliv kvete, tak pokud možno v té době se vyhýbat aplikacím. Samozřejmě týká se to spíš jako ovocných stromů, jahod a podobných věcí, ale my se snažíme tohleto respektovat. Tam, kde je to výslovně legislativně upraveno, to je u té kvetoucí řepky kvůli včelám třeba, anebo pak u té pšenici, přece jenom u těch hnojiv na list se můžeme vyhnout prostě tomu krátkému období toho kvetení. Takže to je asi vše tohleto. Tak já děkuji obou řečníkům za odpovědi na došlé dotazy a ještě bych na závěr webináře předal na chvilku slovo obchodnímu řediteli firmy Jana Agri Tomáši Majovi. Dámy a pánové, dobrý den. Já jenom v krátkosti bych zdůraznil jednu věc, co změnil inženýr Černý a která se netýkala bezprostředně výživy rostlin, ale naprosto klíčového argumentačního faktu, který používá naše firma ve vztahu k nezemědělské veřejnosti, ve vztahu v komunikaci s Evropským parlamentem v Bruselu, a to je to, že zemědělství spotřebovává CO2. Takže, jak říkal pan inženýr Černý, my jsme vlastně ekologové a my se snažíme vysvětlovat trpělivě a do nekonečna, že správné zemědělství, vyrovnaná výživa je ekologicky přínosná pro celosvětové životní prostředí. A to bych poprosil zcela vážně, abyste měli na paměti, a každý z nás zemědělců, dle mého názoru, je povinen lobovat tak, aby jsme se konečně vymanili z těch útoků, které jsou proti nám neustále vedeny na základě nepravdivých údajů. Tak to bylo vše z mojí strany. Pokud tedy nejsou žádné dotazy a ty už nevidím, tak bych si dovolil poděkovat obou řečníkům a popřát pevné zdraví a příhodný průběh jara, abyste všechno stihli zvládnout v termínech.